Tak dobrý den, co tady měříte? Dobrý den, já jsem Michal Žan, my tady vlastně ve spolupráci s Deutsche Umwelthilfe měříme jednak částice, ultrajemné částice a jednak NO2. Jo? Toto je ten čítač částic ultrajemných, to jsou částice, které jsou menší než 0,1 mikrometru. Takže vlastně je to něco, co je pouhým okem neviditelné a přesto to ohromně škodí. To druhé, to je spektrometr NO2, naměření oxidu dusičitého. A to je daleko složitější zařízení, k tomu musí být potom připojený počítač a tam jsou ty hodnoty vidět. Stojíme vlastně ještě u stanice automatického emisního monitoringu Allega v Legerově a tato stanice měří také částice, ale částice daleko větší. Jo? Částice PM2,5 a PM10. A NO2 měří taky, proto jsme tady, aby jsme ty hodnoty když tak mohli porovnat. Problém s těmi ultrajemnými částicemi je ten, že na ně dosud neexistují zákonné limity. Třeba například v České republice se měří pouze na 4 místech. V Praze nikoliv, je to Plzeň, Hradec Králové, Ústí nad Labem a Lom, myslím. No. Takže vlastně nejsou limity, tím pádem není potřeba je měřit, ale přesto my víme, že ty částice jsou podle poznatků zdravotníků to nejnebezpečnější. Protože jak jsou malé, tak proniknou hluboko do těla přes obranu organismu a sebou nesou škodlivé látky, protože jsou založeny dost často na uhlíku a obsahují i kovy, no, nebo benzoalfampiren, což je vlastně rakovinotvorný obrovský činitel, který vyvolává prostě nemoci a tak dále. Takže čím víc částic, tím horší. Tady teďka měříme 7000, což není mnoho, ono docela fouká, takže vlastně ty částice se jakoby odfouknou, rozprostřej, ale v maximu jsme tady měli 50 tisíc, což už je docela dost. Vlastně taková bezpečná hodnota je okolo tisícovky a potom nad těch 2000 částic, tak už se dá hovořit, že je to problém. To ovšem není vůbec nic v porovnání s včerejškem, kdy jsme vlastně celý den sbírali po Praze data a například Věčné, nebo Mezibranské, nebo potom ulici Holešovičkách jsme naměřili těch částic třeba 170 tisíc, nebo až 200 tisíc v těch maximech. Jo, průměry byly třeba okolo 60 tisíc, 70 tisíc, měřili jsme vždycky zhruba 40 minut. Takže za tu času. Jak vypadá tady měření v Praze ve srovnání s jinýma metropolema? No, tak ono vždycky záleží hlavně na počasí, jo, kdy měříte, takže vlastně ono se to těžko dá mezi sebou úplně přesně porovnat, protože bychom v jednu chvíli stejné počasí museli měřit stejně. Ale z toho měření, které vlastně tady teďka se ve spolupráci s Deutsche Umwelthilfe provádíme, tak je to mezinárodní projekt, měří se najednou v Budapešti, v Bratislavě, v Sofii a v Praze, tak zatím tato procházka po znečištění byla pouze v Bratislavě a tam jsou hodnoty o něco nižší, Praha je na tom hůře, ale víceméně také podobné, také špatné. Tam měření probíhalo minulý týden, takže máme čerstvé informace o tom. Jinak ty západní města jsou samozřejmě většinou lepší. Co vím tady od kolegů z Německa, tak byli nad těmi výsledky, které jsou tady v Praze, velice překvapení. A co by se dalo dělat, aby nám tady ty hodnoty klesly na nějakou přijatelnou úroveň? Rozumím. Tak samozřejmě, regulace dopravy, složité téma, velice diskutované, je to komplex několika opatření. Například v první řadě u tohoto znečištění by pomohlo asi nejvíce to, aby ministerstvo dopravy a ministerstvo zdravotnictví, dejme tomu životního prostředí, konečně dali dohromady nějakým způsobem
správnou kontrolu emis stanic státní technické kontroly, tedy těch emisí. Kdy v poslední době opravdu je mnoho kauz, kdy různé neziskové organizace upozorní na to, že ty státní technické emisní stanice nefungují tak, jak by měly. No, prochází tam zkrátka auta, která by projít neměla. Že to by byla asi první věc. Další věc, sklidňování dopravy. Nějakým způsobem třeba kauza loňského roku 30, zpomalení v opravdu v tom historickém centru těch aut, aby to uvolnilo více prostoru například pro jiné módy, třeba pro cyklistiku, aby prostě zkrátka lidé se v tom pomalejším provozu nebáli jezdit na kole. Pak samozřejmě reforma parkování. To je teď téma. Jsem zvědavý, kolik budeme platit za parkování za ten rok. Teď se to řeší. Další věc. Humanizace magistrály. Odkládaná věc. 10 let. Tady nějaký oddělený cyklopruh, návaznosti těch cyklostezek, které by procházely opravdu tím centrem. Potom samozřejmě třeba tranzit skrz centrum Prahy, to znamená Smetanovo nábřeží a Újezd, tak jak je teďka hodně diskutováno od 1.7. Nevíme, jestli to dopadne nebo nedopadne, nicméně to by pomohlo zejména neblokování městské veřejné dopravě. Takže lidé by k tomu měli daleko větší důvod se rychleji dostat prostě přes to centrum. No, těch opatření je opravdu hodně, samozřejmě třeba i urbanistická opatření, aby se město nerozlézalo tolik do Středočeského kraje a zástavba se zahustila. Takže chápu, že to není jednoduché, je to komplexní opatření, ale bohužel je to potřeba. A zatím se tak ani v jednom z těch opatření moc neděje, jenom se o tom mluví. A po 10 letech tady stojíme a vidíte, že ty hodnoty prostě jsou vysoké. Teď vidím, že se nám trošku zvyšují. Trošku se to tam zvyšilo, ano. Takže, ale furt to není nic hrozného. Museli bychom asi blíže k té dopravě, nebo potom samozřejmě tadyhle je. Tady je trošku... svah, jo. Ty hodnoty jsou nejhorší samozřejmě, když auta jedou do kopce, když akcelerují, když mačkají na pedál. Tady vlastně dojíždí do té červené, nemají proč šlapat z prudka na pedál, akcelerovat, a proto vlastně tady ty hodnoty nejsou ani tak velké v tuhle chvíli. A navíc fouká silný vítr, takže ty částice se rozpouští a odfukují. Dobře, tak děkuju za rozhovor. Jo, prosím, děkuju moc krát taky.